Je autoškola těžká. Let's go. Ano, ve svých 20 letech jsem se konečně dostal k tomu, že jsem si udělal řidičák. No a vzhledem výsledkům? k výsledkům k ankety na Instagramu, kde jsem se vás ptal, jestli byste chtěli na nějaký takový téma video, je teda na čase, aby bylo nějaký video. No. Tak dáme si rychlou ne... anketu, kdo tady má řidičák. Je to, je to zajímavé, no. Já už jsem o tom, o tom vyprávěl spoustakrát, protože třeba pro mě udělat řidičák bylo fakt peklo. Že prostě pro mě projít autoškolou bylo těžší než samotný řízení. Ale jakoby fakt ty voleno. Každý to má jinak. Pánové, já jsem Erudik a vítejte u dalšího videa. Dneska se budeme bavit o tom, jak probíhal řidičský kurz řidiče. Takhle dopředu jsem ještě chci ale hodit varování, že nejsem žádný autíčkář. Auta obecně mě tak zajímaly nejvíc možná ve formě filmu s bleskmek McQueenem. A kdybych já teď měl jít koupit si auto, tak se podívám na to, jaký vypadá nejvíc cool, jaký má nejhezčí barvičku a nějaký nejzajímavější funkce, co se týče technologií. Nezajímá mě žádný motor, výkon, Příkon, úkon, úhon, úhoř. To jsem se dostal do... Troch... Ale motory taky technologie, ty vole. Ech, je to je taková bolest prostě. Nic dobrý, jdeme, jdeme dál. Kujina, no prostě dělal jsem si řidičák sepšen, z toho důvodu, jo? z jakého se udělá většina lidí. Chci se dostat z bodu A do bodu B ano. sám. Navíc já jsem spíš osobně načenes do technologií než do aut, takže pokud už by mě něco zajímat mělo, z tohle odvětví, tak to budou třeba elektroauta. Sežerte mě autíčkáři, ale je mi úplně jedno, jaký vrm vrm ten motor dělá. Sorry. Jo, tak když jsem si odehnal všechny. Tak my tě, my tě žrát nemusíme, protože na elektroautos tak nemáš peníze. Easy prostě, jako problém řešený, jo. Jak se podíváš, kolik stojí nová Tesla, tak zjistíš, jako najednou, takže tady to není potřeba jako nějak vůbec řešit, že jo. Otíčkáře, tak už můžeme jít opravdu na video. Nutno taky podotknout, že jsem autoškolu dělal v Praze, protože tady bydlím, takže vím, co znamená provoz. No. dělám si srandu, nebo ne. Ale reálně si myslím, že by člověk to autoškolu opravdu měl dělat v nějakém většině. Ne, ale by naprosto seriózně tohle je třeba fakt jedna z věcí, která dělá hrozně velký rozdíl. Já už teďko, jako bych řekl, poměrně zkušený řidič, já řídím teď třeba 11 nebo 12 let aktivně, tak uh, musím říct, že ono se říká, že, by, že, že lidi, co dělají autoškolu mimo Prahu, tak neumějí řídit, ale ona realita je taková, že Vesničani se ztrácejí v Praze a v Brně a Pražáci se zase ztrácí na vesnicích. Takováhle je realita. Jo, prostě vždycky někdo má někde nějaký problém, pokud s tím jako nemá zkušenosti. Já jsem třeba člověk, který se vlastně naučil řídit na, na, tom, že sice jsem dělal teda jako řidičák v Praze, ale prostě většinu času jsem jezdil uh, z bodu A do bodu B 300 km po dálnici a ono buďme naprosto férový, to odřídí úplně každý. Jo, ale prostě potom se ty vole seknout a řešit někde nějaký problematický situace, třeba v Brně, kde máte 15 pruhů, nebo třeba v Jehlavě, kde přejíždíte ty vole z pruhu do pruhu, jak prostě žížala ty vole, tak to je pak úplně na najednou jako něco jiného, že jo. V městě, kde je aspoň trochu nějaký provoz. Protože dělat to na vesnici, no úplně si nedokážu představit dělat autoškolu někde na vesnici a potom přijet do Prahy nebo prostě jiný, obecně jo? do nějakého většího města. Mám pocit, že dělat autoškolu někde na vesnici je jako kdybyste se chtěli učit sebeobranu proti útočníkovi s nožem v americké škole. Jo, připraví vás to na něco, ale potom dojde na opravdový lámání chleba a vy budete úplně v hajzu. Ale to je jenom můj osobní názor, třeba to tak není. Ale, uh, jak jsem říkal, ono to všechno má svoje pro a proti. Jo? Uh, samozřejmě, že bude mít člověk, který nikdy nebyl v Praze, problémy s tím, jako třeba, jak velký je tam provoz, kolik tam máš ty vole kruháčů, směrových signálů, tramvají, autobusů a tak dále. Ale potom třeba máš takový zajímavý problémy, že pokud máš třeba ty vole TDIčko, tak se zkus rozjet třeba do kopce, jo? Ono se to jako nezdá, a to jsou takové drobnosti, které se prostě naučíš časem. Jo, že takové prostě drobnosti, třeba ty vole zkus přes ručku zaparkovat ty vole do kopce a pak se rozjet, když máš 12 stupňový sklon a tak dále prostě. Jo. Jakože jsou prostě problémy, které jsou jako malý a naučíš se prostě tím, že se to prostě projdeš, to je celý. No. I třeba, třeba vesničení řidí úplně nejlíp na světě, nevím. Zároveň ale největší nevýhoda toho dělat řidičák v Praze je ta, že vyjde podstatně dráž než kdekoliv jinde, protože v Praze se to aktuálně průměruje okolo 20 tisíc a au. <laughs> Tenhle jak já fakt strašný, jinde, protože ty vole. v Praze se to aktuálně průměruje okolo 20 tisíc. Jako doslova dneska kámo řidičáky stojí víc než stálo moje první auto. To je prostě vlastně fakt hnus tohleto, jo. Jakože... A fakt v, takovéhle v situaci už si říkám, že začíná být řízení prostě pro nějakou vyšší střední třídu. Jo. To je fakt hnus. A tak hot tak je. Tisíc no. a au. A to do toho ještě nepočítám žádný kondiční jízdy a opakování zkoušek a bůh ví co, jo. Takže jo, je to bolest. Nebudu tady ale jmenovat konkrétně o to školu, kterou jsem dělal, protože mi nezaplatili. Vlastně úplně naopak. Ale ve výsledku si vlastně nemám vůbec na co stěžovat. Maximálně na to, že mají fakt odpornou grafiku. Jakože fakt jejich logo a celková grafika je tak odpornou. Dobrý, ale jinak, co se týče kvality, komunikace a tak dále, Všechno bylo naprosto bez problémů. Jo, to jsem se chtěl podívat. V srpnu jsem to určitě nedělal. A kdy jsem to dělal? A jenom teda pro nějaký časový úsek. Dělal jsem to od zhruba začátku října do CCA konce února, s tím ale, že jízdy jsem dokončil už koncem roku. Jenom <coughs> na přelomu roku tam úplně nejsou nejlíp ty termíny závěrečných jízd, takže proto se to pak tak protáhlo. Navíc jsem to možná dělal na potřetí, ale to je vedlejší. A vlastně řidičák jsem dostal až koncem února. Efektivně teda, kdy. Tak dlouho. Ale já jsem kámo. Oh. Na písemný zkoušky jsem se tak šprtal, že i v autobusu jsem si na mobilu dělal šestkrát i víc ten test a po každé na 100%. Jízdy jsem ale kvůli nevozitě udělal až na podruhé, bohužel. No, tak každý to má nějak. Ale já jsem dělal autoškol dva roky. Já jsem to sto roku vyprávěl několikrát, stejně to budete chtít slyšet znovu, vám to řeknu znova, jo. Já jsem dělal autoškolu, když mi bylo 17, 18, N něco takového s tím, že... Ne, počkej, to bylo ještě možná dřív do konce, ty vole. Nevím, teď jsem nejsem jistý, který to byl rok, už, už to bude dlouho nazpátek, jo. Ale já jsem prostě došel do autoškoly a já jsem měl úplně... Je, jak to říct, kámo, slušně, jakože z totálního skudvy syna uh, toho uh, komisaře. Ne komisaře, uh, jak jsem kurva říká těm řidičům v autoškole? Uči to nejsou učitelé, že jo? Čete. Normálně učitela, jo, dobrý. No tak, dobře, tak instruktora, prostě instruktora, jo. A jenom abyste pochopili, jakoby, jaký skvělý jsem to byl, tak to byl prostě člověk, který procházel si ty vole jako nějakým těžkým rozvodem a vybíjel si to na svých žácích, jo. Takže on byl fakt normálně schopný vás ty vole skoro jako vyhodit z auta, potom co jste udělali nějakou chybu a doslova na vás řvát prostě jako na úplný idioty. A já jsem zvládnul dvě lekce, a pak jsem to kámo vzdal. Prostě totální čurák, totální, jo. Já jsem pak akorát slyšel, že toho frajera zavřeli, protože ty vole prostě někde řídil v opelej nebo tak něco prostě. Jakože pak jsem doslova nemohl mít do horšího instruktora. Jako úplně něco strašného, jo. A já jsem měl hodně dlouhou pauzu a o rok později jsem se teda rozhodl, že to dokončím. A dostal jsem normálního lektora, za kterým jsem to už dojel. A pak jsem se dostal k, ke zkouškám a písemný na poprví, úzký na poprví, nebo co to bylo, možná test, teď si už nejsem jistý, oni byli písemní zkoušky, potom praktická zkouška, takový to vyměna oleje a další ty sčky. Já myslím, že jsem měl svíčku něco takového. A potom, potom, třetí tak byla praktická a já jsem udělal strašně jakoby zábavnou věc a to je to, že teda na poprví jsem jako vyletěl, jsem udělal chybu, na druhou jízdu jsem si vzala chytře auto, ze kterým jsem nikdy nejel, takže tam jsem se nebyl schopný skoro ani rozjet a na třetí jízdu jsem to už úplně v pohodě zvládnu. Takže já jsem udělal zkoušky na potřetí, dělal jsem to kámo dva roky a můžu vám říct, že to zvládnu, jak to zvládnete i vy prostě. Jako teďko zpětně si fakt myslím, že reálně moje autoško byla, autoškola byla, těžší než moje normální řízení. prostě. Kdybychom měli brát samotný výcvik, tak to je tak na tři měsíce, s tím, že do toho bylo zahrnutý nějaký čekání na termíny jíst a tak dále, opakovaný termíny. Prostě můžete to protáhnout, takže jsem to měl třeba na pět měsíců CCA, no. což není tak zlý oproti jiným lidem, který to dělali například za covidu, i když se třeba zaplatili rychlokurs, nebudeme... No, no tak je hlavně ještě trvá třeba tři týdny, než vám dají ten řidičák, ne jako takovej, že jo? Nenovat žádného Martina Krýpa. Neboť od první tréninkové jízdy až do úplného absolvování autoškoly u mě uběhl jeden celý rok. Jo, jinak dělal jsem samozřejmě normálně kategorii B manuál pro ujasnění. Každopádně, pokud vás to ještě čeká, tak vás asi může zajímat, co taková autoškola vlastně obsahuje. Skládá se primárně ze dvou částí, teoretický a praktický. S tím, že ta teorie je taková ta nudnější, ale absolutně nezbytná. Pečkej, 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 o, on se dá dneska už dělat řidičák akorát na automat. Hustý, ty vole, jsem ani nevěděl, no. Dobře. Na část, takže tu se fakt naučte, prosím. No a potom praxe bejvá už o něco zábavnější. S tím, že teda v mém případě u mojí autoškoly to bylo tak, že nejdřív člověk dělal trenažer nějakou dobu, pak si napsal testy na křižovatky a značky, bez kterých by mě ani nepustili sednout si do... No pečkej, a, a ty, ty, ale nemáš v řidičáku napsáno, že nemůžeš řídit manuálně. Ne? To je kravina, že jo? Te Kámoše vyhodil týpek od zkoušek, protože naznal, že si nepodřadil do kopce a měl. Auto mu nechcíplo mimochodem. Mně zase řekl, že jsem nedal přednost traktoru, i když byl ještě daleko ode mě. Ale hádej se prostě přesvědčen, že nám to nedá. Jo, tak to prostě jsou věci, které jako nezvládneš, no. V tom tom případě docela chápu. Takže vy normálně můžete dneska v řidičáku mít napsáno, že můžete řídit akorát automaty. Vatafa, ty vole. Já taky myslím, že tohle to je třeba jako případ Ameriky a ne nás, jo? To je hustý. To je hustý. Jakože, hele, já už jsem to říkal několikrát, to není nic špatného. jo? Prostě Mirka, tře moje žena, tak má třeba řidičák normálně na manuály, ale řídí akorát automat. Prostě protože nechce a já ji chápu, je to úplně v pohodě prostě, každý to má jako nějak, no. Myslím, že tady se vám můžu jako doporučit, tak uh, udělejte si řidičák na manuál. Nikdy nevíte, kdy se vám to bude hodit Takhle bych, to asi, bych to asi jako uzavřel. Do reálního auta, no a potom už se dělá klasický, praktický výcvik a v průběhu se občas píšou nějaký testy z teorie na různý témata. Plus teda opět teda minimálně v mém případě byly povinny i dvě přednášky. Jedna o první pomoci, druhá o údržbě auta, neboli typy pneumatik, věci v motoru a takové takový ty věci, no. které mě absolutně nezajímají. Ale jsou nutný samozřejmě. Co se trenažeru týče, tak upřímně bych asi na 21. století na rok 2022 v tý době. Čekal možná něco trochu lepšího, jo, než PlayStation 1 grafiku z roku 2005, ale budíš. Trefil jsem rok třeba? 94 už. Uh, to už skoro byla i trojka, pane bože, OK, tak PlayStation 1 grafika z 98. třeba. No prostě to vypadalo zbyt, to no. takhle. A jako já vím, že to je jenom trenažer, který vás má naučit řídit, takže to hlavní jsou ty komponenty toho auta, jako je volant a řadící páka a ruční. Tak spíš bych jako by řekl, že by měl rád, že vůbec nějaký trenažer ty má. Komponenty jo. Já jsem třeba teda nic takový dlouho nikdy jako neměl. To je by pá poměrně hezky, ta upřímně, tohle to jako no. Taková mafie je jedna přesně tak, no. Přesně tak, jako prostě nás taky ta rovnou do auta. Prostě normálně sedni si a A teďko jako kámo. Je, jako, co, co mám dělat? Toč volantem, je, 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 jako by kam. <laughs> a teď si jako by říkáš, ty vole, porad si, jo. To je, takový ten, to je taková ta situace, jako, když prostě vás vezme máma, máma poprví do bazénu a hodí vás do vody a plav. Takhle mi přesně učila plavat moje máma, jo. Mě to moje máma mi to vyprávěla krásně, že prostě ona mě vzala, hodila mě do vody, řekla mi plav, a potom mě vzala, zeptala se mě, jestli už umím plavat a hodila mě tam znova a o ty by plavu. Já že prostě úplně si říkám, jako nejhorší výchova v dějinách, ale fakt to dopadlo dobře, jako plavu výborně, no, takže, co k tomu kábe, jako mám říct, no to auta, jako je volant a řadící páka a ruční brzda a všechny ty páčky jako blinkry a tak dále, ale i tak, jako mohlo by to být asi trošku, nevím, jako je to jedno, jo, ale je to vtipný vidět něco takového dneska, no, prostě. No a jakmile teda doděláte trenažer, pokud ho vaše autoškola bude mít, což v mém případě bylo prvních 8 hodin z celkových 28 hodin výcviku, tak... Kámo, to je úplná stračka. Prostě já teda budu teď opět jako velmi agresivní boomer, Tohle je úplná stračka prostě nejlíp se kámo naučíš řídit na silnici, vole. I když budeš jezdit na parkovišti, podobně jako jsem jezdil já, tak úplně nejvícky naučí to, že když tam vyjde nějaký čurák a musí zastavit prostě. I takováhle blbost ti udělá strašně moc. A to kámo není o žádným jako stresu a tak dále, to je prostě realita. Ty potřebuje se naučit to, že jediná těžká věc na řízení, tak je čekování všech ostatních lidí. Protože těch lidí v tom provozu je strašně moc a tebe zajímají. Lidi, kteří v Opelí přicházejí přes silnici, lidi, kteří teďko vstali a jsou rádi, že řídějí ty vole, lidi, kteří jsou tam poprví a nevědí, jestli mají být v levém nebo v pravém pruhu a tak dále. Prostě, jo. Jakože vždycky nejtěžší je tohleto a to je vlastně podle mě celý řízení. Teda kromě parkování. Parkování je největší sračka v dějinách, prostě pořád, jo. Teda aspoň v Praze ale tohle to tě prostě trenažer nenaučí. Jako, jestli vážně máš trávit 8 hodin v trenažeru, tak to je čas úplně ty vole vyhozený z okna. To i kdyby si měl, kámo, akorát sedět třeba u spolujezce, tak se podle mě u spolujezce naučíš toho daleko víc, než v tom trenažeru. Jo, ale já nejsem instruktor, třeba říkám hlouposti, jo. Prostě přijde mi, že fakt ta realita udělá daleko víc. Tak vás pošlou na reální silnice, kde si taky zkoušíte různý druhy všeho. Jezdit po silnicích pro motorová vozidla, tenkýma uličkama, dálnice, tunely, parkování, všechno možný. Máte tam takový seznam, který si vlastně musíte splnit. No a jak doděláte těch 28 hodin praktického výcviku a máte všechny přednášky, testy, zkoušky a tak dále, tak můžete jít na závěrečný. Teoretický test. Teď se teda zeptám 28 hodin, jakože takto se bavíme, že máš strávit 28 hodin v autě? To je asi nějak moc, ne? Já, to, já, já si pamatuju, že my jsme měli, myslím, že něco jako třeba 14 jíst, jo, 28 x 45 minut, jo, takže třeba jezdíš každý den, jo, jakože školních hodin to je, takže to je třeba 20 hodin, něco takového. no a to je tak akorát. Který, když splníte, tak můžete jít na závěrečné jízdy, na který oboje máte tři pokusy, jinak tu danou oblast, neboli buď to teorie nebo praxi, záleží co neuděláte, budete opakovat. A to se zvlášť u toho praktického výcviku může velmi prodražit. To je docela nově zavedená věc. Platí to tuším, od letních prázdnin 2022 a řeknu vám, ten stres z toho není zrovna příjemný. <laughs> zvlášť když. Ještě jednou. Moment. Nebo praxi záleží, co neuděláte, budete opakovat. A to se zvlášť u toho praktického výcviku může velmi prodražit. To je dosa nově zavedená věc, platí to, tuším, od letních prázdnin 2022. Jak no... jsem říkal, já jsem to dělal na třikrát, no, ale už to je taky strašně dlouho ty vole. Ten stres toho není zrovna příjemný, zvlášť když člověk dělá opravdu ten třetí pokus. No a to mě přivádí k tomu, jak vlastně ten výcvik probíhá. Nebudu tady moc řešit teorii, protože myslím, že to je víc než jasná. Prostě se učíte, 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 stejně jako to, co znáte z každý jiný školy. Musíte se prostě našprtat věci do hlavy a potom odpovědět správně u testů. Co se týče přípravy na teorie, tak velmi doporučuji aplikaci bezpečné cesty. Máte tam různý, ať už dopravní situace, 3D vyzobrazený typy křižovatek a tak dále. Všechny otázky, na které se vás můžou v závěrečných testech ptát, včetně těch nových, které byly taky přidané. Ano, autoškola je pořád čím dál tím těžší, protože je taky čím dál tím víc řidičů, dává to bohužel smysl, ale zároveň pro nový studenty autoškoly to není zrovna ideální, co si budem, ale na nacvičení. Nejlepší by bylo, kdyby měli poloviční sim racing setup a zapnuli by jim krajem korzu. Tenhle capek nikdy nerydil auto krom PC a byl schopný ridit driftovací special takže to není vyhozen z okna. Okej, okay. Se schválně možná i podívám, ty vole. Posunu já. Takže to je nějaký týpek, který nemá řidičák a prostě sednul do takový dlouho auta a odřídil to, jo? Chápu to správně. No, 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 no. Yeah. No, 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 no. Já se že pamatuju matně nějaký takovýhle případ, který byl v Čechách a teďka mi poraďte, my máme mistra světa v Trackmany, Hakeo Juniora, který byl bývalý e-subák a bývalý Red Bull racer a byl to jediný Čech v Red Bullu, který byl v e-sportu, s tím, že on jel proti nějakému mistrovi světa ve formuli a porazil ho. Kdo to kurva byl? To byl Sebastian Vettel, myslím. Já mám pocit, že to byl Seb, ty vole, ale už to taky člověče bude fakt jako hodně let na zpátek tohleto. Že a jo a myslím si, že Haky to řídil, když mu bylo 17 že on ještě neměl, on ještě neměl řidičák a taky to byl schopný jako tohle tohleto, jo. Já jsem musel mít ty najít, jaká byla, jaká byla u tohoto, tohoto to už to je taky strašně dlouho všech těchhle z těch teoretických věcí bezpečné cesty velmi doporučuju. Je to buď stránka nebo aplikace do mobilu. No a co se týče jíst neboli toho praktického výcviku, tak tam je neskutečně důležitý to, jakýho dostanete instruktora. A já za sebe můžu říct, že jsem měl obrovský štěstí, protože upřímně Na toho, jsem nadmíru spokojený. Já osobně jsem totiž takový ten typ člověka, který se fakt učí z chyb a následního traumatu z té chyby. Ať už to zní sebe hůř, tak je to prostě tak. Neříkám, že musím zažít bouračku, která mě téměř zabije, abych neboural, ale když udělám nějakou chybu a můj instruktor mě za to pak seřve tak, že se mi chce brečet, tak je to reálně pro mě nejlepší způsob, jakým se já učím. No a tohle to se mi párkrát stalo a jsem za to rád, protože tohle to na mě prostě platí. Já jsem takový ten přidrzlej člověk, který si myslí, že sežral všechno moudrost světa, dokud mu nedojde, že to tak není. <laughs> Takže já jsem nadmíru spokojený s tím, jakýho instruktora jsem měl. Bylo to skvělý. No, já se teda myslím, že člověče řvaní v autoškole je sračka, protože už takhle tam máš do stresu, ale jako každý mu co jeho jest, něj no. ne, on docela trpěl, ale mě to bavilo. <laughs> Navíc měl rád rap, takže mi tam kolikrát z Rádia a spin hrál Eminem a to bylo <těk> Jak jsem říkal, v průběhu vašich jíst si vyzkoušíte všechny možné situace. Některý, který jsou plánovaný, jako hej, teď bojenem na dálnici, a některý, který jsou neplánovaný, jako ahoj, já jsem chodec a právě jdu vkročit do provozu tam, kde není přechod pro chodce. Na což slyšet instruktora, který vám řekne, sejmí, je docela vtip. <laughs> a Zároveň docela zajímavá a zároveň velmi znepokojující. Pak tak to hlavně kámo vysvětluji policajtům, tak on mi to řekl, že prý to zkouška. Já jsem mě chtěl zabít. Jako chápete, chlapi, že jo, prostě ty vole. Ty a děsivá věc, když jsem po druhé v životě seděl za volantem reálního auta, když nepočítám trenažer, když jsem byl prostě na druhý jízdě v životě, tak jsem jel do centra Prahy. Jakože do centra. Jakože na Prahu jedna centra. Těžko na svišišti, lehko na bojišti asi, ale jako jet po druhé v životě. No to, to je a... kámo nejlepší zkouška, úplně nejlepší. Jako fakt nic tě kámo nenaučí řídit jako ty debilní kostkový silnice na Praze 1, kde je mraky cizinců, který nechápou, co to je silnice a co to je přechod. Jsou tam značky, ty vole, ještě za starého krále Klacka, ty vole. A seš rád, že tam odbočíš, protože tam nejsou stavěny ty silnice na odbočování. Ty je, tam je to fakt úplně super. Autem, do centra Prahy, kde vám nějaká babka v invalidním vozíku vyjede do protisměru. Přesně, jo, je tak. to super. Je, to, je to, no to super. Jo, a zároveň vás musím varovat, s autoškolou začnete cítit tu opravdovou nenávist vůči cyklistům. A yes. jejich stupidním cykloprouškům. Kdo ano. to vymyslel? Ale to je proto, aby... Je, je člověče pravda, že doslova všichni jsme v tom tom zajedno. J jsem rád, že taková ta sdílená nenávist vůči cyklistům je sdílená. Skutečně, skutečně ano cyklisty se mohli pojít, mě to nezajímá. Skvělá věc je taky v tom, že máte opravdu flexibilitu, co se týče nějakého nastavování si času, takže pokud třeba studujete nebo děláte nějakou práci, tak si to můžete rozvrhnout, jak se vám zlíbí. Minimálně já jsem to tak měl, a myslím, že většinou to tak asi bude. A co velmi doporučuju, zkuste si dát i nějakou jízdu třeba za tmy, za deště, pokud třeba bude, což samozřejmě nejde předpovídat, ale chápem, prostě hodí se to. Já jsem si svoji první jízdu za deště. Jako právě kvůli tomu, tomu bych řekl, že je lepší Jezdit než ten trenažér, protože ono je fakt rozdíl jezdit za deště a jezdit ve tmě třeba. Fakt je to, fakt je to hrozně velký rozdíl. Hrozně je dal velký. zároveň za tmy v 7 ráno na své první závěrečné zkoušce. Bylo to super. No a jakmile odjezdíte, vaše praktické jízdy, tak vás čekají vaše závěrečné zkoušky. Závěrečné zkoušky taky, jak jsem říkal, teoretická a praktická část. Dřív bylo jedno, v jakém pořadí, teď je napadlo zapojit mozek a řekli si, hej, možná není úplně od věci, aby nejdřív věděli, jak má jezdit v teorii, až potom je na ten provoz reálně pouštět. Takže prostě začínáte teorií, jakmile máte to, tak můžete jít na tu praktickou část. A teorie je prostě jeden velký test všeho, z čeho jste doteď psali nějaký menší testíky. Vlastně, vlastně, je to taková maturita. To má taky praktickou na. část i teoretickou, takže je to maturita, akorát tam nemáte ústní zkoušení. Ale já se vás zeptám, jo. Vy co tady řídíte třeba 20 let? Uh, nepřijde vám náhodou, že je aktuálně na silnicích zbytečně hodně značek? Že je, já se připravám úplně jak blázen, že na silnicích mi přijde, že je zbytečně hodně jakoby značek, který se za, zastupují navzájem prostě, jo. že Přijde mi, že to je strašný bordel, jako, to je aspoň v Praze, jo. Je to jak kde? Jo, dokonce na tom mají Honest Guy video. Aha, tak to je hustý, ty vole. No, mě do těch přijde, že se to fakt exponenciálně, změnilo. Třeba za poslední dva nebo tři roky, jo. No, spíš, spíš pět, bych teďka zase nepřejáněl. V tomhle. Přesně, třekinu těch, těch, značek přelídneš, no právě. Právě, no. Celkově v Čechách je hrozně moc. V Peru jsem narazil na jednu stopku, a tak v Peru máš taky dva řidiče, že jo. Pochopitelný, no. OK, takže takže zkrátíme to tím, že záleží. Záleží je tam podstatně méně nátlaku a jediný, co můžete ztratit, jsou vaše finance, což sice taky není ideální, ale je to asi o něco lepší, než ztratit svoji budoucnost. Takže je to o něco méně stresu. <laughs> Teoretický test se většinou píše na nějakém magistrátu, je na počítači a je normálně zaškrtávací ABCD. Žádná věda. Většina z těch otázek, i ty, který nevíte, se dají dost jednoduše typnout s troškou zapojení logického myšlení. Minimálně mě se to nějak povedlo, protože jsem měl 100% nějakým záhadným způsobem, přestože jsem tak čtvrtinu otázek typoval, myslím, no. ale říkám, no asi to jde odvodit prostě. Z velké většiny vybírejte tu odpověď, která zní nejvíc bezpečně, nebo nejvíc logicky v ten moment. To je takový zlatý pravidlo, kterým jsem se řídil a který očividně fungovalo. Co už ale nefungovalo, bohužel tak krásně, u čeho se zrovna moc typovat nedá, je praktická jízda. Kde, jak jsem říkal, moje první jízda byla v 7 ráno, za tmy, dešti, z magistrátu, byl jsem sám, většinou jste dva, minimálně tam to tak bylo, že byly dva a v půlce ty jízdy se vystřídali. já jsem tady byl sám a, a, a ne. No prostě nebudem se lhát, nějak, jsem odbočil v křižovatce a minul jsem odbočovací pruh, prostě jako šmíkne se asi, no. <laughs> Pak jsem měl druhou jízdu, která teda byla... Za ty pravědlo, nejlepší odpověď správná, přesně tak, no. Testy, testy jsou pořád stejný. Podstatně víc v pohodě, to bylo úplně normální za mě teda, akorát, že vůbec ze strany komisaře, protože to je dostatečný otáčení hlavou u zrcátek, pozdní blinker při parkování, prostě takové věci, které jsou důležitý, ale ne nějak životu ohrožující, myslím. A hlavně už jsem poučený do No a třetí závěrečnou jízdu jsme dělali někde na vesnici, mimo Prahu, což bylo neskutečný požehnání od... Já jsem blázet, vy máte víc závěrečných jíst. Já mám teda normálně jenom jedno. To je zajímavý ty vole. To je zajímavý. Ne, fakt jsem měl prostě jednu, a tím jsem skončil. Jsou tři, to už musíte tak pěkně dlouho, tohle normálně. Jo, jako opravný, jako opravný, jo, dobrý, už, sorry. Boha, sorry, nebo já nevím, sorry, sorry, sorry. protože to tak strašně moc pomohlo, co se týče té tý závěrečné jízdy, protože výcvik dělat v Praze je skvělý, ale závěreční jízdy dělat mimo Prahu je ještě lepší, zvlášť když se člověk v té Praze učí, protože najednou ten stres a tlak, který cítíte, tak z vás trošku opadne, protože toho provozu na té vesnici je podstatně míň. To Tichá je... věc u mě je ještě doslova ta, že vy když jede... Ano to je. Potkal jsem na zkouškách yeah. Týpka, co už dělal zkoušky 14 krát musel už projít celým procesem znovu a stejně vypadl už na teorii jsem jediný, co si myslí, že i kdyby to náhodou dal, tak už by nic dostat neměl. No, já jsem taky kámo slyšel nějaký storky v to jsou dělat 30 krát, krát a tak dále. A jakoby souhlasím s tím, že ty lidi jsou nebezpečný. No. Prostě uh, řízení není asi jako úplně pro každýho. A pro tyhle ty lidi jsou přesně hotový elektroauta. Přijdeš řekneš navigace, kam tě má odvíst, odveze tě hotovo. No, Jedete, tak ten komisař, co sedí vzadu, vám říká instrukce, kam máte jet, kam máte odbočit nebo tak, a pokud nic neřekne, tak se máte prostě řídit dopravníma značkami nebo se držet na hlavní silnici. No, jenomže já jsem jel a jel jsem na místě, kde měly být dopravní značky. Měl tam být přikázaný směr jízdy a stopka. Jenomže to tam nebylo, bylo to otočený. Takže jsem to prostě projel, ještě k tomu do toho druhého směru, než byl ten přikázaný směr jízdy. Komisař, který neviděl ty značky, byl úplně zmatený, co jsem to právě sakra udělal. Já jsem byl zmatený z toho, co jsem. To právě sakra udělal a tak mě navet vlastně zpátky k tomu místu, kde ty značky byly. On si taky všimnul, že aha, oni tam nejsou. Dobře, tak to. Tím pádem si neudělal vlastně přestupek, protože tam nebyly značky. A když značky nejsou vidět, tak neplatí. Takže jsem měl docela štěstí v tomhle ohledu, ale zároveň jako neměl, protože já bych ty značky dodržel, kdyby tam byly. Takže tak to by byl jenom takový story time. No a tak tady mám tohle. Teď už jenom. Mít na nějaký auto, lol. To by bylo asi tak nějak z mých zkušeností všechno. Pokud... Jo, to je, kámo, ta, to je, kámo, ten horší problém už potom, ty vole. Ano, přesně tak, přesně tak, ty vole. Ne, tak já mám, taky, taky mám, kámo, řidičák od 19 nebo 20 a uh, začal jsem řídit ve 26, že jo? Máte ještě nějaké dodateční otázky, tak se ptejte dole v komentářích. Pokud jsem se vám tam odpovědět, nebo se neptejte na instagramu, na Discord serveru. Nebo pokud máte nějaký připomínky, vaše vlastní zkušenosti, pište cokoliv, budu velmi rád, když se rozepíšete a začnete nějakou diskuzi, nebo pokud jste autíčkář, tak mi můžete vysvětlit, co vás tak fascinuje na tom, že to dělá vrm. vrm. To bylo ode mě pro dnešní video všechno, děkuji moc všem členům tohoto kanálu za jejich neskonalou podporu, připojte se i vy a staňte se tak členy té nejúžasnější komunity na světě! Nebo tak něco? Můžete se i podívat na realgeek.cz, kde najdete můj merch jako náramky, trička, mikiny, sešity, piny pro a tak dále. Sledujte mě na všech mých sociálních sítích, nezapomeňte lajkovat, sdílet a odebírat, protože se blížíme ke 100 tisícům. Mějte se krásně a vidíme se zase někdy příště v videa. Zatím. Čau. Krásný. Zkusit dneska udělat ty, zkusit udělat testy, já bych to kámo dneska udělal, jak nezlá, ty vole. Máte, má, je, je, jakoby extrémně hodně nových značek, který neznám, ty vole. A divných situací, no. No právě, yeah. přesně tak. Mě táta nechával řídit od 15 let, nejdřív na starém letišti, a když jsem to uměl, tak mi to půjčoval auto na cestách mezi vesnicemi, kde jsme potkali max dva auta. U autoškoly to pak byla úplná pohoda, praxe je základ. Ale já si myslím, že to, to je třeba úplně jako nejlepší forma učení. Jo? Jako já chápu, že teď to můžeš argumentovat tím, že děti nemají co dělat za volantem a tak dále, ale kámo, prostě kdo, tě, jakoby, kdo by tě měl naučit líp řídit než tvoje rodiče, když jsi ty někde v poli. Prostě a není tam nikdo, že jo. To je třeba úplně super za mě, tohle. Ale teda, budeme teda teď úplně jako upřímní. A spousta z vás už jste už stejně řídili před, před 18. Jo, že prostě Stejná situace u tohohle. Výborný video. Shindy.